Dneska budeme testovat pulzák od Deeptechu Ground Pioneer 4500. Já tady mám dvě věci na vyzkoušení. První je polní láhev z roku 1915, první světové války. A druhá věc je mosazná krabička se stříbrným pokladem. Tak snažil jsem se vybírat ty věci, aby byly aspoň trošku reálné. No a půjdeme si vyzkoušet, jaký dosah na to má rámová sonda při vlastně běžným nebo standardním nastavení. Tak, když to změřím, tak je to zhruba 1,20 m. Teďka si ještě ukážeme, jak funguje diskriminace. Stačí jenom zapnout tady tlačítko DSC a automaticky se nám zapne diskriminace, která je zvuková. To znamená, že vlastně na konci tónu je vynechaný zvuk. No a potom tady na displeji se nám zobrazí ještě ikonka FE jako železo.